Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't none bring me down. The love is too high to bring me down. Can't none bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Come on. Co? Tady ty to měli Kartovní číslo 7. Abyste viděli velmi pěknou poslušnou, korektní předvedení od psovoda. Takže přivolání psa bylo dynamické, jak od poutání od psovoda, tak i návrat. Akorát bych si tam přála, aby bylo těsnější přisednutí noze. Ale hodnotím ještě známku výbornou. Ovladatelnost na vodítku. Sice pes provedl tu chůzi, dá se říct přesně, ale zase tam nebylo sledování psovoda a byla tam jakoby velká vzdálenost, jakoby jak se ten pes šel na těsno. Známka dobrá, zaujetí poloh, známka výborná, odložení za pochodu v leže, známka výborná, aport, tam jsem dala známku velmi dobré, vzhledem k tomu, že při tom návratu ten pes vlastně ten aport si po cestě překusuje a opět zase tam byla vzdálenost vlastně od psovoda taková, aby to přisednutí mělo být těsnější. Takže známka velmi dobrá, odložení dlouhodobé v pořádku, celkem 57 bodů.